Hledáte rodinné bydlení s dobrou dostupností do Prahy? Ve Veleni nabízíme k prodeji skutečně prostorný rodinný dům. Na velkorysé ploše pozemku 1076 metrů čtverečních je dům typu bungalov o dispozici 5+ KK. Společné prostory jsou zařízené velmi luxusně a lákají ke společným rodinným aktivitám. Oddělené ložnice nabízí dostatek soukromí pro každého člena domácnosti. Dům je zároveň krásně prosvětlený a má otevřený přístup na zahradu. Okolí domu není dokončené a máte tak příležitost vybudovat si zahradu přesně podle vašich představ. Pozemek je zároveň možné rozdělit a vybudovat na něm další dům. Jde tak o naprosto unikátní možnost další investice. Neváhejte a využijte tuto jedinečnou nabídku luxusního bydlení v klidné obci. Veleň nabízí základní občanskou vybavenost, školu i školku, obchody s potravinami i restauraci a sportoviště. Vše, co potřebujete, tak máte na dosah ruky. Zároveň jste za 15 minut autem v Praze na Proseku nebo Černém mostě. Máte tak skutečně unikátní možnost bydlení v klidné obci a přitom nedaleko hlavního města. V okolí můžete vyrazit třeba do pražské zoo nebo na výlet k blízkým řekám Vltavě i Labi, které jsou vzdálené jen 10 kilometrů. Využijte tuto skvělou nabídku bydlení i investice. Kontaktujte mě a domluvíme si společnou prohlídku.